Tak čau párci, zdraví vás David Linz, další nadšenec do FAV. Je to vlastně Bora, co jste asi poznali. Je v tom 1.9 v ropě, taková raketa menší, je to na vzduchovém podvozku. No ale řekni, že to je na pole, že to je 4x4. Je to na pole, když se to přizvedne, tak skvělý na pole. Možná se za to veme nějaký kluk. Jsou na tom kola z Bavoráku, 19, Stillingy, 132. Nicméně výbava, kožený interiér, Recaro, volant ze sedmičky z R-kovýho Golfa, černý strop. Ukážeš nám to, ne, vevnitř? Určitě vám to ukážu, pojďte se podívat. Naklidil jsi to? No moc ne, ale... Vypni ty světla. Tak povídej. Ty pásy originál. Ale pásy originál nejsou, je to dodělávaný. Interiér je Origo, Recaro, kůže. Mám tam Goudin rádio. Víceméně taková lepší výbava. Jo jo, AliExpress já tu ze rád. Co tam máš třeba z Alíku? Z Alíku popravdě tam nemám vůbec nic. Jo, možná ty ventilky jsou z AliExpressu. To je vše. Tak to čumím, to jsou bulvy. Jinak je to na brzdách, 312, z oktávky RS-ový, jedničkový. Zadek mám originál. No ještě říkej, co ten podvozek? Je to postavený na vzduchu, vzduch je půl roku starý, měch je rubená, na tlumičích TA. No povídej ještě něco k tomu. No řekni to hlavní, proč to natáčíme. Tak. Hlavně se mnou Dan rozhodl udělat video je ten, že bych to rád pustil do světa. Takže kdyby někdo měl o tohle zájem, tak ať mě kontaktuje. Třeba přes Dana. Já tam hodím když tak Instagram nebo to, tak, Facebook. Tak to cenu jsem schopen nějak dohodnout na místě, ale... Řekni nějaký nástřel třeba. Já nevím. Hele, moje představa o ceně je 120, ale říkám... Samozřejmě dá se z toho třeba něco sundat, asi ne. Určitě, určitě, můžeme něco sundat. Něco přidat. Jasně, něco přidat. A můžeme se na ceně dohodnout, no. Ale říkám, všechno až u auta. Jo, jasný. Takže já to ještě obejdu, abyste viděli, jak to vypadá. Myslím si, že hezký auto, má to hezký lak. Za mě teda. Takže... Tak co ještě k tomu řekneš? Ještě něco? Ale už asi nic. To je asi všechno, co bych k tomu měl, no. Takže pokud byste to teda chtěli, někdo aspoň potom vědět nějaké informace, můžete napsat tady Davidovi, já vám hodím Instagram nebo Facebook pod video a myslím si, že to je hezký auto. Ještě projedu tam vnitřek jednou. A má to vyvoněný. Volant si neřek, že tam máš mám, toho... Říkal jo, říkal jsi, tak to jsem přeslech. Dekor si vůbec nezmínil. Má to karbonový dekor, rádio, hezký rodinný auto. Já bych možná mohl takhle sem, víš? Jenom, tak to no, je na kraj. Ještě řekni ahoj. Hele, tak čau párci.